Baba. Bude tam baba? Zavolaj babičce. Nechytej tohle. Baba. Baba. Jo, je tam baba. A kdo ještě? Kdo je tam ještě? Teta? Darinka? Jo? A ještě kdo? Co má teta Darinka na rukách? Kdo je to? Pejsek? A auto, ano, auto je tam, jo? Au. Au, au. Auto, au, au. Auto, jo. Babi. Jo, zavoláš babičku? Zavolaj babi. Co to děláš? Co to píšeš? Co je to? To písmenko? A. A, ty máš špinavou ruku. Mike. Přinesl to Mike? Mike.